¿De qué puedo ser aquí? Ah, devi dare picchi se con rascio della scavano. Ciao! Čau lidi, pokud jste viděli to poslední video, tak moc dobře víte, jak to skončilo. Poslední video ze série, nebo ani ne ze série, prostě nevím, co se z toho stává, každopádně víte, že Slippery a Lozo bydlí, řekl bych to v uvozovkách, bydlí u mě doma. A jak říkám, v tom posledním videu, pokud jste ho viděli, bylo dost smutné, vy jste tam taky často psali chudák Lozo, pokud teď vůbec nevíte, o čem mluvím, tak je to z důvodu, že Slippery, řekněme nechtěně, zabil právě Loza tím, že tam hodil nožík, který Loza zabodl a asi není možnost Loza oživit. Podle Slipperyho slov nějaká možnost existuje a vůbec nevím, jaká ta možnost je, proto se to pokusíme dneska nějakým způsobem dořešit a doufám, že to bude v pohodě. Lidi, než se k tomu všemu dostaneme, doufám, že tyto videa se vám stále líbí, pokud ano, tak můžete dát like, pokud mě ještě neodebíráte, tak můžete odebírat. A já už se jdu podívat na Slipperyho, který, jak si můžete všimnout, tady už sedí opodál. Slippery, ahoj. Čau. V klidu? Je tam pořád? Je. Už 4 dny. 4 dny? Jo. Já jsem tam jako byl a Lozo tam na zemi byl, ale už je to nějakou dobu. To bude dobrý, to zvládneme. Jo. No já ne... Cože? Doufám to. No já nevím, jak to máš vymyšlené, nebo... No, jakoby... Když chodil do školy, to byl takový musíka, dobrovolný předmět. Ano. A to bylo... oživování. No, oživování. Asi chápu, co tam šlo, ale pokud to chceš nějak rozvést... No a v posledním ročníku... jsem naučil takový jeden způsob, který jsem upřímně ještě nikdy nedělal. Ježiši, tak to bude premiéra? Ano, bude to vlastně premiéra. Vůbec všech klamů, co to kdy mohli udělat. No to... to ne... Nikdy nikdo nezabil klamna. Po vlastně... podání. To je pravda, to se ještě asi nestalo, no. To je fakt zvláštní případ, ale... Ty jsi říkal a byl jsi tam takový smutný na konci toho videa, že vlastně si Loza zabil, že už není možnost, ale pak, že nakonec nějaká možnost je, takže jsi zase vzpomněl na tuhle variantu. Ano. A mohlo by to fungovat podle tebe. No a půjdeme doufat, že to bude fungovat. Potřebuje to jenom jednu věc. No, nějakou věc, to je hodně jako široký pojem. Něčí stříkačku. Prosím. Ano, něčí stříkačku. Já nevím, že tady v tom hrapadí. No, jako máte tady hodně velkého harampádí. Ne, ty, to je to. Jo, já jsem to tady nanosil. Ale máš tady v pokoji. No tady v pokoji něco mám, no. A shodou okolností o jedné vím, ale nevím, jestli bude úplně stačit, ale zajdu ti pro ní. Děkuji. No, lidi, mám tady opravdu hodně věcí, tohle úplně nebudeme teď řešit, i nějaké dokonce poháry, ale je tady jedna, sice dost malá, ale myslím si, že by to mohlo splňovat ten... požadavek, který Slippery má, prostě injekční stříkačka, jdu mu to donést a uvidíme, možná by čekal nějakou větší, ale... Slippery? No. Super. Stačí to? To by mohlo stačit, no. Je sice malá, promiň, ale větší tady fakt nemám. To nevím, jestli si nějak poradím. No a jestli teda můžeš nějak mě a hlavně i divákům říct, co se teda bude dít? No to nejde nějak moc popsat, ale... vlastně... vy musí... část svojí duše dám jí do Loza. Jakoby nic se nezmění, prostě by mohlo žít. Dobře, ale co to znamená jako s tou... Počkej, ty budeš tu duši... Ne. No. Mě to nic neudělá hrozného. Maximálně omdlím na chvíli. Tak uvidíme. A to někam toho Loza budeme nosit? Nebo teď to úplně nechápu? No samozřejmě, já tady musím nachystat na postel a dáme ho tady. Počkej, tady ke mně do pokoje? A kde jako vidíš, že tady nějakou nemocnici blízko? Ne, já ale... já si fakt nikam nejedu. No to ne, ale můžeš mi teda vysvětlit jenom proč, když tady říkáš jako, že kam jinam, samozřejmě, tady je jediná postel, a neříkali jste náhodou, jak jste tady přestěhovali, že si budete stavět z těch krámů postel? Nebyl čas přes ty hádky. Super, takže... A nestěžuj si. Já si nestěžu, ale... Když mi pomůžeš, bo to není úplně easy. Nevím teď, s čím ti mám pomoct, jako... No, potřebuji k tomu nějaké věci ještě. To si děláš srandu ze mě. Ne. Já ti mám pomáhat tady, jako je takhle, já mám Loza opravdu rád, ale... No vidíš, tak nemluv. Nevím, jestli ti s tím nějak budu moc vůbec pomoct. Papírové utěrky,
potom pití a stýkačku už má tady, to je vlastně všechno. Tak lidičky, já jsem se rozhodl prostě proto zajít a tím pádem jediné, co tady mám za pití, pokud neberu tady tyhle sirupy, ty úplně nebudu brát, je teďka Lipton, který mám už rozpitý a papírové utěrky máme tady, takže já doufám, že to bude stačit, no. Tak jdeme mu to odnést a uvidíme. Slipery? No. Mám to tady pro tebe, vem si to, prosím tě, já to neudržím ani. Tak, může to být takhle? No, ale ještě potřebuji jednu věc. Ano? Nějaké to bude rukavice. Ruka... A počkej, jako k čemu, diť? Ukáž? Já nemám rukavice na sobě. A jaké bys si představoval? No, nějaké odolné. Odolné? Ne, ty, co jsem měl předtím, ale nějaké lepší. Lidičky, jelikož celkem dost pracuju s těma věcma, což asi víte, rozebírám a tak, tak mám tady tyhle dost odolné a dobré, drahé rukavice, takže slipery, asi tady tyhle. Děkuju. A k čemu potřebuješ rukavice, aby si oživil loza? No, to je taková, jak se říká, ochrana. No, když takhle. Se náhodou, tak budu brát tu duši zraní, aby se nezemlesl z mojich špinavých rukou bordel do těla. Dobře, rozumím, tak to už je všechno, co potřebuješ. Tak co, slipery, jdeme? Jdeme na to. Máš všechno připraveno? Máme všechno. A budeme loza oživovat už tam, nebo až tady na té posteli? Až tady. Aha. Ale to máš ho ty. Cože? Jo. Počkej, jak jako... Počkej, pozor. Je tam? No, bude někde pryč. To jsem právě nevěděl. Lozo... Tak asi nebude. Přestaň, je mrtvej. Přestaň, slipery. No tak vem ho. Jak ho mám vzít? Na něho vlastně vem. No tak lidičky, já jdu dělat poprvé v životě něco takového, co se týká klavunu a nejsem na to vůbec připraven, ještě když mi to slipery řekl teď. To jsi mi nemohl prostě říct předtím. Sorry. Lidičky, je to fakt těžké na to, že to je klavun, pojďte. Nestěžuj si. Já si nestěžuju, ale... Stěžuješ? No. Nevím, jestli se mu bude dobře ležet. Počkej, to mám dát na tu deku. No. A kam bys ho chtěl jako dát? No, teď se mi to úplně nepovedlo. Já ho upravím. Běž už. Rukavice mám. Ano. Neprovádla říká. Na těžkou operaci. Jac? No, operaci úplně ne, ale... To pochopíš. Připadá ti, že tohle můžu... Ježiš, co s ním děláš? Slipery. Ne, mě pracovat. Dobře, už mlčím. Lidi, už se na to budeme jenom dívat. Dobrý, hlubuje. Ty budeš dávat slipery. To pití do toho, ne. Do té injekce? Ježiši, nepojďte bylo, jenom se občerstvuju. Slipery v pohodě? Jo. Co tady furt děláš? To máš na pot, nebo? No. Neřeš. Dobře, no. Tohle fakt nechápu lidi. Jdeme na to. Dobře. Slipery! Neboj to, nezeš. To je krev? Není to krev, to je duše. To mě bolí za tebe. Lidská duše. Tohle budeš fakt dávat do loza? Ale brano. Asi ne. Ajajaj, sakra. Co s tím děláš, slipery? Sterilizuju. Dobře, zajímavá sterilizace. Já nevím, jestli to jde vidět, ale slipery už to tam... Co to je? Až jít do kováčíko. Až do oka? Jo. Kdy to tam fakt má? No má. Kdyby to jíko jako... Nešel na to. A promiň. Vazíku. Zvládneš to. Slipery. Ano. Lozo má nějaký třes?
A než to. Lozo! Jsi Perry. Slyšel jsi to? Ano. A formě štípe tímto zvuku. Lozo! Klid, Daniel. Jo, promiň. Máš to půjde v pohodě snad. Vypadá to snad trošku líp. Určitě lépe, než když ležel tam na té chodbě. Jo. Slippery. Je to tak? Je to tak. Lozo? Dokážeš mluvit? Ještě to není asi úplně dobrý. To patrá, neboj. Jdi tomu pár hodin a bude zase. Zase je korický. Lidi, vůbec nejsem zvyklý na to, že by tady byl takový klid. Dokonce jsem si tady dělal nějaké věci ještě v kuchyni a tak dál. Uběhly asi 2 hodiny a já se jdu podívat, jak to tam vypadá, protože vy jste to viděli jenom jako krátký střih. Lozo tam ležel, Slippery tam něco zkoušel, uvidíme, jak to bude vypadat. Jdu se zeptat Slipperyho. Tak, já se jdu teda podívat, jak to vypadá. To snad ne. Slippery jsem v klidu. Slippery. Dobrý. Já jsem usnul. Já jsem něco dělal vedle, v pohodě. Jsme trošku zůstali s jazykem. Už vypadá, že máš v pohodě akorát. Jazyku. Zkus ho spodit. Dobrý. Lozo. Ahoj Lozo. Ahoj. Už dobrý? Lozo, v pohodě už. Nebo ne úplně v pohodě, ale asi se už pokouším mluvit. Jazyku, pojď. Jsme trošku si prochodit tady. Počkej, pozor. Buď opatrný, na Lozo. Asi to ještě nezvládne sám. Ale žije, to je to hlavní, lidi. Samozřejmě, že žije. Tady v tom místě bych se asi moc nezasekával, protože... Ticho, neříkej to. Radši budu ticho. Pozor, Lozo, pozor. Lozo? Copak? Já mu moc nerozumím. Nebo jen se stalo, vyspí. Dobrý. Tak jsem rád, že to dobře dopadlo. Já taky, díky za pomoc. Není vůbec za co, já děkuju, že se to povedlo. Loziku, doufám, že ti bude lépe. Jsem rád, že jsi tady opět mezi námi. To už asi budeš potřebovat, děkuju. Já si trošku tady pobudu a za fokus toho přijeme. Tak jo, já děkuju teda asi všem lidem, co se na to podívali. Děkujeme za podporu, že jo, Slippery? Přesně tak. A možná zase u nějakého videa někdy se uvidíme? Jo. Tak jo, tak tady dejte určitě like, Slippery a Lozo se s váma loučí. A Slippery asi to ukončí. Tak jo, tadyčky, děkujeme za sledující. Aha, teď tady 5000 lajků, další video s kamarama. Čau.